Takže vás tady dělá, vzítáme u dalšího videa na kanále Hedr.cz, dneska jsme tady u dalšího videa a tentokrát jsme tady u nový série, jelikož jsem dokončil Mafii 2, která byla luxusní za mě a velice jedna z nejpodařenějších českých her, tak jsem si řekl, že pro vás natočím Sons of the Forest, jelikož už jsme na kanále dotočili The Forest, tak jsem si řekl, že dotočím Sons of the Forest, protože tahleta hra si to zaslouží. Každopádně dámy a pánové, tyhle ty epizody budou mít maximálně 30 minutek, jako byla Mafie. Pokusím se to co nejméně stříhat, abyste si to užili. A samozřejmě vidím to i tak, že nevím vůbec nic o té hře, nevím vůbec nic, dámy a pánové. Budu to hrát prostě tak, že budu všechno nacházet sám a pokusíme se odhalit ten příběh. Každopádně dáme normální hru a jdeme na to. Přijde jako úplně... Bože! Já to vrnám! Ještě chci poděkovat všem členům a všem donátorům, kteří podporují ten kanál. Neskutečně si vážím vaší podpory, dámy a pánové. Děkuju moc a my jdeme na to. Jak říkám, budu to hrát jakoby de facto na first feel, i když jsme to hráli samozřejmě, ale to už je nějaká doba, já jsem to od té doby zapomněl. Takže očekávejte to, že já tu hru budu hrát de facto jakoby na first feel a uvidíme. Jsem na to fakt zvědavej. Vím, že tam s náma bude jedno NPCčko, který se jmenuje Kevin, myslím, a že nám nějak bude pomáhat. A vyšlo prý několik updateů do té hry, takže fakt jsem zvědavý. Uvidíme, jestli se to bude i sekat. Maximálně bych si zapl vertikální synchronizaci. Ještě si nastavíme grafiku ve hře. Každopádně uvidíme. Jsem na to velice zvědavý. Doufám, že to všechno dopadne dobře. A hlavně mě zajímá ten příběh, jestli se to nějak napojuje na tu jedničku, nebo jak to vůbec bude. Když tak vaše rady mi můžete napsat do komentářů pod video, budu za to neskutečně rád. A pokud se vám tady ta série bude líbit, nezapomeňte dát like na tohle video. Pokud se vám bude líbit, děkuju a my jdeme na to. Tak, už se mi to načetlo. Ty vole, po půl hodině se mi to načetlo. Každopádně letíme někde v letadle. Ve vrtulníku. Ale vítejte zpátky, tady už jsme byli. Ty, kde to jsme? Pomalu, kluci. To vypadá hustě. A bouřka. Edward Bufton. 31 dní missing. Aha. Poslední signál byl... Aha. OK. Takže Edward Bufton. H43, ok. A to si můžeme prohlídnout všechny ty. Jo, a tady vypadáme nějaký ten. No, vypneme to. A uvidíme, co se stane dál. Každopádně omlouvám se předem za grafiku, ale moje 1060 je taková, jako, že to moc nezvládá. Já zkusím, uvidíme, zlepšit tu grafiku. Kdo po nás střílí? Hej! Ty kráso. Chyďo! Ježišmarja, proč jsem nechytil dřív? Pane bože. On se utopil. Nic nejde ve vodě.
přeskočit, já nechci nic přeskakovat. Jsme přistáli někde ve vodě, tyjo. Co to je? Jaký Aziat? OK. On mě prostě jen tak nechal. A nějaký emergency balíček. Dámy a pánové, já zkusím trošku tu grafiku nějak zlepšit, aby to nebylo tak ošklivý. Takže, tak, každopádně přistáli jsme někde na pustém ostrově. Koukám, že jsme tady úplně sami, nemáme životy, vpravo vidíte životy, a vlevo naši s tím vidíte nic, tady se někdo válí. To je? To je ten Kevin? Jo, to je ten Kevin. Aha, on byl vlastně hluchej. A jo. Je úplně mimo, ne? Úplně sfetovaný. Dobrý. No, dobrý, takže bude chodit za náma teda. OK. Vezmeme si léky rovnou. Jak se otevírá inventář? Ičkem, že jo? Jo, takže my otevřeme ten svůj balíček. A otevřeme ho. Máme tam sekeru, navigaci. Vybavit. Jo, a to je vlastně naše mapa, jakoby, kde uvidíme, kde to, že jo. Jak se to přibližuje? Jo? Nebo čím se to přibližuje? Nevím. Můžu házet kamínek. No, každopádně, sekerku. Jo, můžeme se podívat na batoh, přidat předměty. Takže, tohle budeme chtít. Jak se to dělá? Tak na jedničku a teď už by to mělo být, ne, když zmáčku jedničku, yes. Tak. Všechno to seberem. Musíme všechno otevřít a všechno sebrat, čím víc budeme mít věcí, tím líp pro nás, ale solární panely. Jídlo. Šípy, OK. Takže vypadá to, že tady budeme mít i luk. Jinak dámy a pánové, hrál jsem to, když to vyšlo, jo? A to jsme to ani nedohráli, já nevím ani kde co je. Všechno jsem zapomněl, takže de facto to hraju na first feel, jo? Takže se předem omlouvám, kdybych byl jak nějaká pepega, ale... Hle, rybička. Tak to, tady byste si mohli jednou postavit základnu, bych to tak viděl. Tady jsou i stromy, máme tady všechno potřebný. Tak, racky, tohle to všechno vezmu, racek. Racky jsou nám zatím k ničemu, ale tady jsou nějaký vojáci. To jsou ty míny, kolegové. Můžu to nějak zničit? Já to nemůžu zničit. Oni jsou úplně mrtví, že jo. Kevine, co na to říkáš, ty vole? Jsou mrtví. No, každopádně, můžeme si tady postavit barák. Nauč se o stavbách. Aha. OK. Stan, jo. Plachta, dřevo, palivové dříví. Přepnout režim. Tohle to hledám. Hele, domeček si můžeme postavit. A druhá ta. Na stromě, přístavek. Strážní věž. Tohle to je na stromě, to bychom mohli postavit. Tohle je dobrý. Tohle vypadá dobře. Tohle postavíme.
Ej, to vypadá dobře, tyjo. Tak kam bychom to postavili? Abych to postavil někam sem. Takže tady pak můžeme udělat svoji tu, že jo. Tak počkej, tady na ten strom třeba. Jak vysoko to budeme chtít? Je to výš? Takhle. OK. Co to klády a ty, že jo. No tak jdeme těžit. Ičkem, inventář, inventář. Všechno na inventáři. Jo, my mu vlastně můžeme zadat úkol, že jo, Kevinovi. Pokácej ty stromy. Získej skály, klády. Zde polož. Jo, potřebujeme klády, tak jsem zvědavý, jestli to bude dělat. Jde to dělat? Jdeš dělat ty klády? Jo, jdeš těžit, OK, tak těž ten strom. A mě, ať to nespadne na mě, jo, blboune. Ty, ale to reální kácení se mi líbí. Dáme strašný bordel, kámo. Jo, takhle jsem to vypl. Jestli máme ten. Máme to a jdeme těžit. Co děláš, Kevine, prosím tě? Tvoje, to trvá docela dlouho. Tak dobrý, někam to padá. Postavíme dneska přístřešek. Budeme to potřebovat. Aha, takhle to určitě funguje v reálném světě. A my si musíme dávat pozor, měli by tady být ty domorodci, že jo. Tak, klacíky musíme pozbírat. Bouřka. Máme 60 klád, to pokácíme pár stromů a je to. Jak ta hra se mi fakt velice líbí, dámy a pánové. Vypadá to velice dobře. Koukejte, jak moc reální to je, jako jo, ty kráso. Vypadá to fakt dobře. Aha. Dělej těž. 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 Ty jo, fakt to vypadá dobře, i když to mám na takový špatný textury, ty jo. Ty máme hodně těch klad. Já budu kácet, Kevine, a ty hold sbírej ho, tam jsou nějaký povyšení těla. Mám to na normální obtížnost, dámy a pánové, takže by to nemělo být zas tak těžký. Protože přece jenom, zase jsem to nechtěl dávat na míru milovnou, to by mi přišlo docela takový, no nezáživný, jo. Každopádně budeme potom, až si postavíme přístřešek, tak postavíme nějaký hradby, aby jsme trošku byli zabezpečení a pak uvidíme. Každopádně uděláme si spíru. Spíra se dělá jak? Kde máme klacky? Někde dole, že jo? Jo, tady. Co k tomu budu potřebovat? Oštěp, nůž, tohle. Tak máme oštěp. Pěkně. OK, a chci si to dát do svého babaťohu, že jo. Tak, klacek odstraň a dej mi tam, tohle mi tam přidej a chci to na dvojku. Tak, bych to měl mít na dvojce, že jo. Meňce tohle, na dvojce tohle, OK, takhle to funguje teda, OK, good to know. Tak, já pomůžu trošku Kelvinovi. Vedle mě je jeskyně hned, tam bychom se pak mohli podívat. Co budeme potřebovat stejně ještě někde nějaký provaz a to. To by mohlo být tady u těch pověšenců. Ani nevím, jestli máme dobrý spawn. Fuj, to je hnusný, kámo. Dá se to nějak odříznout.
teda. To je nějaká cesta, ale. Kevina necháme tam a půjdeme se podívat, jestli něco není tady nahoře. Potřebujeme stejnak získat někde nějaký materiál. Jak se dělá? M-ko? Nebo jo, M-ko. Tady je jeskyně. A vrtulník, jo. Já nevím, jak se dělá totiž. To je strašně velká mapa, kámo. Zkusíme do té jeskyně spíš. Co máme tady? Tam nám svítí nějaký fialový ty. A tohle je co? Borůvky, hele. To se bude hodit. Můžeme potom pěstovat borůvky. Budeme pak muset hledat i nějaký jídlo. Tak jak, Kelvine? Už to tady jede bomby, nebo... Ty vole, on jsem dal těch klad, tyjo. To lano chybí, že jo. Lano potřebujeme. Kelvine, ty zatím makej a já jdu pro nějaký lano. Tak by měla být někde, jo, tady je někde ta, že jo, ale já se bojím žraloků. Budou tady žraloci. Nebudu to hledat a zkusím na pláži najít nějaký věci. Ano, není. Tak do té jeskyně jedině. Tady nějaký lano. Nějaký kýble, lepka. Tam něco podle mě bude ale velkýho. Já jdu jenom pro lano, já tam nechci jít jakože úplně. To samotnému kámo. Načítáme. A? Je tady nějaký lano? Nějaká lepka. Tady je světlo. OK. Lokalita, zábavní kryt. OK. Kabely. Máš něco, chlape? Žádný lano tady nevidím. Urfor, Auforbit, Saraha. Aha. OK. Ty vole, fuj. Jsem se lekl. O, kde to jsme? Nějaký masíčko. Já chci jenom lano. Něco mi říká, že tady něco bude, ale lano tady určitě nebude. To jsou nějaký domorodci. To je. Fuj, kámo, já jdu pryč. Já jdu pryč, kámo. Co to je? Nějaký boss? Kámo, co pryč, kámo, fuj. Dobře, tak tady nic není teda, tady žádný lano není, tady, ale já bych se sem ještě nesral, protože
Jeskyně si necháme na potom, bych to tak viděl. Já fakt chci jenom tu jeskyni a jít odsaď pryč, kámo, protože... Fuj. Chudák Kelvin, je tam venku sám, vole. Tady nic není, takže na to se vykašlu, jdeme ven. Já potřebuju tu, že jo, potřebuju lano sehnat někde. No, takže jeskyně je to ještě tabu, nemáme zbraň, nemáme nic. A co se týče zbraní, to budeme potřebovat, takže... Do toho toho, takže tam já nejdu prostě teď. Koukám, co je blízko. Ale tady jsou ty závěšní ty, ale prostě nikde nevidím žádný lano, že? Tohle já nemůžu jakoby sundat a nic udělat s tím. Prostě nějaký mrtvoly jenom. No, je tady toho fakt jako hodně, dámy a pánové, takže můžete očekávat jako, že tohle bude hodně dlouhá série, podle mě. Ale jako jinak to je takový prázdný, mi přijde docela. Koukneme sem, co tady je. Dobře, že vidíme i Kelvina. Co je tady? Nějaký nohy, ruce. Tady teče voda. Ale lano! Pěkně, to se hodí zrovna. Čau, kostlivci. Okej. A to je šutr. Pěkně. Dobrý, tak jdeme zpátky ke Kelvinovi. Máme to lano, který jsme potřebovali. A domorodec. Nazdar! Přišel jsem sem se podívat za váma. Ty jdeš kam? Žmada! Co to je? Hej ty opice! Zdrá někam, vole, nějaký scout to byl. Bez tak přijdou jeho kumpáni teď. No, každopádně jdeme za Kelvinem a jdeme to dostavět. Nějaká opice tady byla. Opičák. Ale budeme asi muset jít i k té helikoptéře. To a do té jeskyně, kámo, to bude potom problém veliký. Viděl jsem toho chruchtajícího bose, nebo co to tam bylo. Však mi napište do komentářů, co to bylo, tyjo. Tak kde je Kelvin? Ty vole, Kelvine, ty jsi se trošku zbázil, ne? Ty kráso. On se rozhodně nenudil. Ha! Pěkně, Kelvine! Ty vole, frajer. Já můžu jenom stavět, že jo. Pak postavíme ty hradby. To je frajer, to je frajer. Budeme mít barák dneska, Kelvine. Díky tobě. Tak. Všechny ty tvoje klády tak dám sem. A jdeme těžit ještě. Ty kráso, Kelvin je frajer, kámo. Ale tam budu potřebovat ještě nějaký klacíky, nebo prkínka, nebo co to je, tyjo. Ah, ty vole, co se lekl, do prdele. Pěkně, Kelvin. Budu těžit s tebou, abys na to nebyl sám. Tak, už máme všechny. Aha, teď to bude chtít nějaký prkna. Prkna. Poloviční klády. Jak se dělají prkna, kámo? Se dělá z klacku? Ne. Co se dělají prkna? Prostě sklad? Chtěl by ne, já jdu s tebou, jo? Ale mě zajímá, z čeho se dělají ty. No, trošku se najme borůvek. Trošku nám to dodalo energii. Budeme pak muset nějaký jídlo sehnat, no. Můžeme jít si domorodce. Lemně. Kelvine, děláš něco? Jako udělal toho hodně, jo? Co si budem? Udělal toho víc jak já? Jo, pořád to tam tahát, jo. Tady pokácíme stromy, kluci. Trošku. Zkusím domorodcům tady
protáhneme keříky. Já slyším, jako kdyby tady někdo chodil, vole. On za chvilku bude tmát, takže musíme přidat. Mohl by se mu, aby nachytal ryby třeba. Na jídlo. Pitnou vodu budeme muset všechno najít. Budeme muset všechno najít, dámy a pánové. Ot? Co jsem slyšel? Hele, jdu za ním. Proč jsem? Získej skály, klacky, kameny, klády. Pojď za mnou. Vykácej 5 metrů. Získej klacky, kameny, klády. Zde polož. Jo, Kelvine, dobře, dobře, dobře. Chlapák, tyjo! To je frajer. Tak, pěkně. Ou, mě rozpadlo. Všechno to tady vykácíme a musíme rychle udělat ty. Ale já nevím ty prkna, jak se dělají. Hele! Co to je? Ahoj! Fuj, co to je za nožičky? Co předvádíš? Jo, to je ta, ne? Kterou bychom měli nechat bejt. A neutočit na ní, myslím. Aby pak byla s náma. Je takhle se dělají prkna. Aha. Tak to jo. Tam něco tancuje, nějaký balet, tyjo. Tyjo, ale ještě dost toho musíme postavit. Kelvine, potřebuji, abys mi sehnal jídlo, tyjo. Ta by prý měla být s náma, tady tata, že by nám měla schánit věci. Musíme ale jí nějak jako, já nevím, aby jako měla s náma nějakou důvěru nebo něco. Nevím, nejsem si jistý, jak to funguje. Kelvine, makej, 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 musí to být postavený dřív, než bude tma. A v dalším díle bychom se šli asi pro nějakou tu zbraň, no. Ale nechceš přece s náma bydlet, ne? Ve dvou pěkně. Co? Získej klády, zde polož. Už po několikátý ti to píšu. Tak, ahoj. Neboj. Na tebe nekoukám. Se bojí, tyjo. Já jdu kácet stromy. Tomu, že na ní nespadne ten strom. Jak zdrhá, ne? Co je? Šmarja. Blbý křoví. Nemáme sílu vůbec, potřebujeme to jídlo, no. Potřebujeme jídlo, nemáme jídlo, Kelvine. Tyjo, to jsem si zase něco na sebe natol, tyjo. Nebo na lov pak můžeme jít někam. Mě zajímalo, už co to je do prdele furt, propadají nějaký klacky. Ale líbí se mi zvuky toho lesa. To se mi fakt líbí. Ty zvuky lesa jsou fakt dobrý. Tak dělej, Kelvine. Makej, makej. No, až to postavíme, tak zajdeme pro nějaký to jídlo. Ještě teda máme něco u sebe. Máme míl a máme jednu tu, tak to je dobrý, tak to míl si dáme potom. Tato sekera si moc dobrá není, tyjo.
Tak, dobrý. Tohle to vezmu. Tyhle, mám tu spadnu na tebe, Kelvine. Ty jsi nějaký utánej, dělej trošku. Sportuj. Už začíná tma. A co kdybychom dali to, aby to Kelvin postavil? Počkej. Počkej, co? Počkej, já mám nápad. Kelvin taky může stavět, ne? Když mu to zadáme. Já nejsem si jistý, ale doufám, že jo. Pojď za mnou, Kelvin. Jo, díky, že jsi to hodil na mě, blbou, ne? Pojď za mnou. Jdeš za mnou? Pojď za mnou, hele, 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 mám nápad. Když bude u toho... Pojď za mnou, pojď za mnou. Tak. A teď... postav, hele. Dokončit budovu. Tak pojď, já jdu postavit ohniště. Takže... To je přístřešek. Lavice. Srub, přístřešky, já nechci přístřešky. Pasti. Malej srub. Dojde oheň. No, oheň se staví nějak jinak. Počkej, oheň se myslím stavil nějak jinak. Jíčko. Jo, vzít klacek. Jo. Jeden. Děčkem to můžu zavřít. Tak dokonči to, chlapáku. A já jdu to, já ti jdu taky pomoc. Nic teda asi nevidíte, dámy a pánové, já se omlouvám, já taky teda vidím velký kulový. Ale jdeme to dokončit. Já vím, že jsme asi v začátku měli postavit jenom čistě přístřešek, ale první noc, to je jak v Minecraftu. Neděláš si do mě prdel! Nemáš stavět náhodou! Vrtej se v nose. Dělej, pojď dokončit tu budovu. Udržovat základnu. Pojď za mnou. Pojď to dokončit, jako. Za chvilku přijdou a my to ještě nemáme ani hotový. Pojď sem. Ty vole, to je hajzlík, jemu se vůbec nechce. Pojď ke mně. No. Kelvine, ty vole, neser. A tam něco svítí. Dej si pauzu. Udržovat základnu. Udržuj základnu. Já to jdu dostavět, nebo mi z něho hrábne. Když to zase jde dělat. Kamo, jestli to spadne na ten, já tě uškrtím, Kelvine. Ale má tě zmasakru na místě. Tyhle to ještě tolik, jo. Bude ještě na dlouho tohle, dámy a pánové, si myslím. Ale klád tady máme dost, jenom mu se nechce nosit, jo. Mě taky ne. Půjde něco jsem slyšel. Jak je ta tma, tak já nic nevidím skoro. Aha. Co teď s tím? Dáme to takhle. Nevím proč, ale dáme to tak. Jo, za chvilku to budeme mít hotový a můžeme si ten oheň dát nahoru. Kelvine, nedělej blbosti. Už jenom 9 klád a prkna 29. Poloviční klády 3.
OK. Ty doufám, že na mě něco první noc tady nevyběhne, kámo. A snad ne. Jo, on tu staví! On tu normálně staví, když nám udržovat základnu. Aha! Tak to jo. A pak můžeme postavit i tu základnu, že jo? Nebo hradby okolo toho. To by byla paráda, ty hradby postavíme samozřejmě. Ale to až v příštím díle třeba, nebo až úplně v tom dalším. Sbírej, Kelvine, sbírej. Já furt slyším nějaký nepříjemný zvuky v té hře. Jako nějaký dunění v dáli. Tak, ještě prkne, jo. 29 prken, ty kráso. Kolik je tady stromů se ještě válí? Kolik je zimní klády prken? Dvě? Vám, že ne, ty jo. Co dělá Kelvin? Dvě prkna. Tak to tady bude ještě dlouho. Musí ještě kácet stromy. No, každopádně, jako jíst se mi ještě nechce. To se najím potom. Hele, Kelvin už běží, ty vole. Paráda, Kelvine, paráda. Pěkně, takhle se to dělá. Tak, tady ten strom zničíme. Najím tady visí ty mrtvoly, ty půjdou pryč. Tak. Parádička. Co děláš, Kelvine, prosím tě? Tak běhá s tou kládou prostě. A nemůžeš prostě stavět, Kelvine, nebylo by to jednodušší. Proč tady běhá, jak tady běhá s tou touhle? What the hell, kámo? Tak to jo. Jak tady běhá, ty jo. No, už to budeme mít. Už jenom pár klát a prken je to. Kam šel zase ten Kelvin, tyjo. To je strašná pepega. Jo, chápu, seš unavený, ale musíme to udělat, chlape. Musíme to udělat, pojď. Rád. A je to! Jo! Máme baráček, dámy a pánové. To je paráda. Yes. Kámo. Vyhoď to. Ty vole, tady si můžeme pěkně postavit. Tak to jsem chtěl vždycky tady to. To je hustárna. Dámy a pánové. Konečně jsme doma. Tak ještě potřebujeme nějakou postel nebo něco. Aby jsme si to mohli uložit, že jo. Lavice, koberec, stůl, dřevěná postel, hele, tady je skladku. Postelku si dáme takhle sem. Tak. Máme klacky, musíme pro klacky. Seslajdujeme to, klacku tam máme Habakuk. Tady na zemi byli. Tak, Kelvine, máme hotovo, well played. Co to máš, Kelvine? On to jde postavit? On to jde dostavět? Ale já to dostavím dřív. To je jasný, jo? To je moje postel. Ty budeš spát venku. Tak. Vyspíme se a uložíme to. Michal se najíme. Trošku jídla nám to dá, že jo? A trošku pepsinka. Tak, dobrý, dobrý. Ještě borůvečky. Tak,
Každopádně, dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr a my se uvidíme u další části z té luxusní hry, dámy a pánové. Pokud samozřejmě se vám tady ta série bude líbit, nezapomeňte dát like, popřípadě odběr na tady ten kanál, pokud jste tady nový a vítejte v rodině. Majte se a zatím čus!